Ahoj, amor. Ahoj, dívej, jakou máš hračku od mamky. Ta je ale krásná. To je krásná ta hračka. Haberu. No ne, amorko, kdyby se ti... Dá. To je... Ahoj. Tak, amor, hraj si s tou hračkou. A ber si ju. Ber si to. Ups. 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 Ano. Ty. Amorko, nelíbí se ti hračičky? Ups. A. Beru, beru. Tady je. Ho. Ha. Co to je? No to je, ha? Ty ber to, ber to, ber to. Jo. Amorko. Pozdravuje všechny. Z Ostraví. Da. Ups, ano, ups. A jdeme vyzkoušet Jessiku.